Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám limitovanou edici vánočního merče na Robloxu, kterou si můžete ještě koupit v mý grupě, kterou máte dole v popisku videjka. Tenhle Roblox merch bude dostupný jenom do konce ledna, takže bejt vám a ho jdu koupit co nejdřív, protože za chviličku už tam nebude. A zároveň budu moc rád, když se kouknete na můj druhý kanál, který máte nahoře v kartě. Za chviličku tam už bude 100 000, blížíme se k tomu fakt hrozně moc rychle a já bych byl moc rád, kdybychom to dali do konce roku. Budu moc rád, kouknete a jdeme na videjko. Čus, já jsem další videjka a dneska tady je další videjko z Robloxu a dneska se společně podíváme na minihru s názvem Shred, což je v podstatě minihra, ve které můžete jezdit na snowboardu a je to v podstatě něco podobného, jako mě přišla hra Steep, což byla teda hra od Ubisoftu normálně na PC a v té v podstatě šlo taky o jedno a to samé a to, že jezdíte na snowboardu nebo jezdíte na lyžích, všechno možný a podobně. Nicméně tady v té minihře jezdíme teda jenom na snowboardu, i když to teda vůbec nevadí. Na začátek si tady můžete vybrat prostě jako chcete postavičku, což je prostě peckový, že třeba chci být totálně bílý až šedej, nebo takhle prostě tady, jestli chci mít červenou čapku, nebo jaký chci mít brejle, zelený, žlutý, já se dám žlutý možná a dáme si bundu třeba, hele, bílou, ne, červená, to bude krásně výjímat, nebo tak dáme si modrou čapku, ne, šedivou, to bude lepší, hej, dáme start a uvidíme. No a v podstatě na začátku my tady máme to, že v podstatě budeme mít menší takový tutoriálek, protože se tady nám bude samozřejmě ještě načítat svět, že jo, protože ono je to celkem velký, aby se přiznal, co jsem takhle dokoukal. No a budeme se hlavně učit, jak můžeme jezdit správně, že jo, ale jako jde to. Bčkem můžeme normálně takhle nabrat rychlost pořádnou, jo. Dčkem můžeme zahybat, Ačkem taky, jasný, pohoda, chápu. Co potom tady budeme mít dál? Skem, že můžeme zpomalit, vidíte to? Tak, pecka, tím můžeme zpomalit. A Rkem se můžeme dostat nahoru na spam point, jasně, pecka. Tčkem si dáme spam point, takže tím si můžeme nastavit spam point a jedem. Teď a spacem můžeme jumpovat. OK. Tak jdeme to. Wop. Zajímavý. OK, ještě jednou to můžeme zkusit. While in air, hold WASD to rotate. Jasně, hlaha. Wop, když jdeme, jo, budeme dělat otočku, ty kráso, hej, to pecka. Teď to stačí, ne? Jo, pecka, hej, a tak to je hodně dobrý, to je hodně udělaný, hodně dobře udělaný. Hold R to retry, jo, schválně, hele, schválně, zkusíme to, 3, 2, 1 a wop. Oh, wow, wow, pozor. Tak to docela bylo zajímavý. To bylo hodně dobrý. Tak, zpomal. Hold shift and any arrow key to do grabs. Jasně, máme udělat grab, jo, protože počkej, dáme R-ko, aby jsme si dali ta return. A zkusíme dát grab, aby jsme se drželi samozřejmě toho snowboardu, že jo. Schválně, hele. Vyskoč a... pecka, to stačí. Ty káso, dobrý grab jsem teďko dal. This shows your currency trick score, jasný. To mi, že mi ukazuje, jako jaký mám trikový score, total score applied to XP, jasný. Že můžeme získat potom víc expů na levelování a podobně. This is Shred Village, to je nějaká ta, nějaká vesnička. Že si tady můžeme pokecat s jinýma cápkama, můžeme si kupovat lepší věci a podobně, což by bylo zajímavý, hej, proč ne? To je docela fajn, abych se přiznal. It's the hub for everything, no jasně, prostě tam je všechno, no. Chápu, chápu. Jo, jestli chceme jít do města, tak dáme Gčko. Dobroš, tak, jsme teďko ve městě. No a půjdeme si asi kouknout nějaký ty upgrade lidi, mám 2500 coinů, takže něco se půjdeme kouknout. Schválně jsem se zvědavý, co a jak se jim budeme moc koupit, ale lidi, ještě předtím, než půjdeme nakupovat, já jsem na to zapomněl. Pokud se vám bude vědět, kolik, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo 300 lajků, bude to vážně pecka, budu hrozně spokojený. OK, open shop, kámo. Aha, počkej, go to the icon, mám mi to momentálně ukazovalo, že mám kam jít, aha. Tak teda do shopu teďko momentálně půjdeme momentálně tady na Shred Peaks, půjdeme asi na nějakou horu. Bohužel, shopovat půjdeme asi až potom, ale tak nevadí, hele. Půjdeme teda sem, což je Colm Park Challenge, tady nějaká, OK. Purchase ski pass. Já si musím koupit. Jo jasně, proto mám 2500? My si právě musíme koupit nejdřív ski pass. To je docela zajímavý, hej.
Dobrý, můžem tím pádem jezdit tady na týhletý lanovce, což je zajímavý, hej. Tak jo, půjdem sem. Sit down on lift. Tak, já už tady momentálně sedím, čekáme chvilku a... Alright, počkej, take, take a seat a... Už sedím, pecka. There are many hills in Shred you can explore. Dobře, je tady teda spousta hor, na kterých můžeme prejezdit, což bude pecka, pecka, pecka. Level up and earn coins to buy ski passes. Jo, takže my musíme se prostě levelovat, teď třeba máme, že required level 5, OK. A ski passy tady stojí potom nějakou další větší částku, no. In challenges you can compete against your friends. Jasně, že třeba můžete proti svým kámošům tady potom bojovat v nějakých challengech. To je docela zajímavý, hej. Proč ne? A bych se přiznal, to mi to fakt připomíná hrozně. Hold L to embark, když jsem měl snowboard. Aha. Připomíná mi to hrozně právě ten... jak se to jmenuje? Jak se jmenuje ta hra, bo jak se teďko, ale teďko nevím, jak se to jmenuje, bo to je jedno. OK lidi, hele. Rozjedem se pořádně. Steep, už jsem si vzpomněl, hej. Rozjedeš se, kámo? Nebo jako, jak to bude, hej, sakra? Hele lidi, počkejte, já bych dal nejradši L-ko, jo? Take off your snowboard, díky. Tak, já musím trošičku popojit, protože, hej. Jde pěkně na prd, jo, hele. Put on a snowboard a už se rozjíždíme pomaličku, polehoučku. Jedem. Paráda lidi. Hej, to vypadá fakt suprově. Tak, tady máme něco hlavčky, hej, tady bude, ou. A dobře, jak jsi se trošku zhebnul skoro až. To nebylo moc dobrý, hej. To nebylo moc dobrý, hele, počkej, tady můžeme možná na něčem skákat. Pojď, kámo, pojď, neber rychlost. Hej, mně to nějak nejde, sakra. Mně vůbec nejde na tom skákat, nebo na to skákat, spíš takhle, abych se přiznal, hele. Tamhle to já zkusím teď momentálně dojet, prosím, ať můžu udělat nějaký jump, prosím. Tak moc to jako velký jump jakože nebyl. Tady schválně to zkusíme trošičku boostnout. Pojď, pojď, kámo. Naber rychlost pořádno. Proč se mi to nedaří? Proč se mi vůbec nic nedaří, hej, do háje? A vůbec ta kamera se celkem buguje, hej. To není jako moc dobrý. No, já budu muset asi přijít zase tamhle k tomu vleku. A hele, zastavíme, sundám si snowboard, dobře, ale ten cápek se musel sundat, jako hej. Dobrý, díky, sundal jsem si snowboard a jdeme teda znova na tuhletu sjezdovku. Schválně to zkusíme lidi, jo, protože hej, to bylo pěkně krušný, to bylo fakt jako na prd, co jsem tady teď momentálně předváděl, takže musíme se do toho dát teďko znova, já v to budu doufat, že se mi teďko po to podaří, jo. Tak, take a seat, dobrý, už jsem si sednul, pecka. A můžu to i skipnout. Tak, jsme nahoře. Tady si můžeme dát teda checkpoint, jo, aby jsme teda znovu jako se sem dostali vždycky. A uvidíme, jak to dopadne. Hele, Elko, dáme si na sebe snowboard a jedem. Pojď, kámo, pojď, pojď, pojď. Tak. Zrychlil jsem. Celkem docela rychle, jedem. Hele, challenge tady máme, jo. Koukej, play solo. Tak, to si dáme, jo, challenge třeba. To by mě teďko zajímalo, ty krása, jak to dopadne, hej. Vyskoč na to, vyskoč na to. Tak nevyskočím. To se mi nepodařilo. Počkej, můžu dát tečko. Ne, tečko ne, return to checkpoint. Počka. OK, no. Kámo, restart race, kámo. Ještě jednou dáme si to. Sorry, co to sakra bylo, jak jsem tam vyskočil na hlavu. To jako totálně nechápu, co sakra bylo. Ale už vím asi jak skákat, už vím teda jako, protože předtím mě se to teda vůbec nevedlo. OK, to se mi teda jako fakt ještě furt nedaří, ale tady už vím, že můžeme skákat sem, ale čušte na to. Wow! To se mi taky nepodařilo, já ty skoky neumím. Hele, zase dáme ještě jednou restart race, jo, pojď prosím. Věřím v to, že tentokrát vyskočím na tu věc, na ten grind, nebo co to je, jak se to jmenuje. Vůbec nevím, jak se to jmenuje. Pojď. Yes. 372 mám, hej.
Kolik že jsem měl mít, hej? Schválně, restart. Kolik bych jsme měl mít? Tady žádný jako není napsáno, kolik bych měl mít, hej? To je velká škoda. Já jsem čekal, že tady bude trošičku víc, a bohužel tam nebylo jako nějaký větší info, jsem čekal, že tam bude. Což teda tam vůbec jako nebylo, hej? Ale pojď, teďko to dáme. 442 jsme dali. Pojď sem. Ouu, to jsem se rozmlátil pěkně teda. A hele, získali jsme teda nějaký XP aspoň za to. Což jsem celkem jakože rád, jo. Protože konečně máme jako nějaký progres tady, že jo. Hele, pojď, teďko dáme si skok, jo. Pořádný skok dáme, jo. Pojď. Oh, what? Jak se to buglo? Co to bylo? WTF, lidi. Můžete vysvětlit sakra, co tohle jako bylo? Totálně jako nechápu, no. A jakože ta postavička se sama o sobě jakože buguje? Vidíte to sami? Sundej si snou, dobrý. Tak jo, no, hele, jako, musím říct, že ta minihra vypadá suprově. Ale nehorázně se to buguje. Prostě jak tady máte takovýhle bugy, tak je to potom na prd. Ale musím říct, že tahle ta minihra vypadá vůbec špatně, jo. Takže určitě si ji můžete někdy zkusit a třeba i jako, já nevím, dělat v tom nějaký progres, pokud vás baví prostě snowboardování, že jo. Fakt mi to hrozně připomíná právě Steep, jak jako, to je taková jedna starší hra, že jo, ale nevadí. Přijde nějaký vlek. Nevím, jako jestli... A, tamhle už jede, pecka. Tak jo, jdeme teda ještě zkusit teda nějaký skokánek. Aspoň jako něco, víte co? Tamhle půjdeme teda na tu druhou stranu, bych zkusil. Tady je za to, že jenom skáču, tak taky teda jako získám. Hele, tady mám teda challenge, konečně. Play solo. A... Je to něco na čas, OK, to je na čas lidi, pecka. Konečně na to získám nějaký pořádný XP. Zase mi se jako nepodařilo, počkej, můžu dát restart race, pecka, díky bohu za to. Prostě to já nevydávám, tyhle ty skokánky, to je hrozný. No to se ještě budu muset jako nějak naučit, no, jak vidíte to sami, já prostě nedokážu to ještě otočit do té doby, než prostě jako byste normálně v pohodě přistáli, no. Tak prostě jednoduše, budu prostě jednoduše prostě se tam co nejrychle, budu se snažit tam co nejrychle se tam dostat, hej. Věřím v to, hej, pojď kámo. Time, má, nebo za to jsem měl nějakou, měl jsem na to získat možná nějaký XP. Já jsem na to, no XP, měl jsem tam jako dát asi právě nějaký ty tričky, no jenže já ty tričky nedávám, boha. To je hrozný. Tak to jdeme ještě jednou zkusit, jo, pojď kámo. Tak teďko nic, ale... Oh, pecka, máme tam konečně něco. Pořádně jsem teda spadnul, díky. Ještě jeden pokus lidi, dejte mi ještě jeden pokus. Věřím, že tentokrát to dáme. Woo, pecka. O, tady jsem měl teda jenom skok, ale nevadí. Pojď, dobrý, grind. A já nevím, kde můžu vyskočit, tady třeba, no, to nezatáčí, tak nic, no. To se mu se podařilo. Nevadí, máme teda nějakých 490 pointů, získali jsme za to nějaký teda aspoň coiny, aspoň něco, hej. Jako, musím říct, že se mi teda fakt jako moc nedařilo, no. Finálně teda mám teda jenom 79 coinů, což je teda fakt docela málo, hold, co se dá dělat. Lidi, já myslím, že to bude všechno pro toto videjko, pokud chcete pokračování, kde už se teda konečně doufám teda nějak naučím normálně snowboardovat, tak napište to do komentářů a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Mějte se, zatím, čus!